Nějaký jíha, jíha, jíha. No, nevím, co ho. Jíha, jíha, jíha. Jíha, jíha. Ona. Dobro, ukáž se mi těch brýlička. Monika, ukazíju. Ty jsi špeša. Ale na výšu. Ale já to natáčím. Jú, ty špeša. Ty špešnej. To by to tak slušný. No to je pěkný. To je krása. Jsi šikovnej. Ty máš rybičku. Chci čerat těch hry. Ale chce pocit. A tady fouká vzduch. To je věda. To mi se hledat. Já se směšáje. A to je mám zase. Tak se to mě přiši. Jo. Ale se mu urozuješ, ale se říká iha. Ne, pak se ba, ba, ba. Kadla, kadla, skudy spadla. Dada. Natloukla si koleno o dubové poleno. Dada. Spadla, udělala bum, kadla, spadla. Dada. Spadla, kadla. A co udělala, když spadla? Bum. Na ně není vidět. Mama. Není na ně vidět. Tak jen za knížkou. Dada. Tady běží Petr. No. A to je pejsek. Ale to je? Kde fakt to je? Je to děda. No, no. Tohle je knížka. A co to, to je tady to? Tohle. To je koza. Co je tohle? Na hrášku. Kůl. Ija. Šel tudy, měl tudy, ani ne tak. Můžeš, musí tudy. Tohle je naše kročíka. Jo, a co to je? Co to husičky? Gaga. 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 Jo, gaga. Ondrášku, kolik je let? No jo. A žába, to je žába. Žába. Tak, koukej, co to je? Hola. Kde je to? Kde je to? No, nemůžu jít to. A co je tohle? Ija, Ija. Iha. Pata. Maminka, pata. Pořád, papa, papa, dlouho. No, co se hraju? Jelou sedlák. Poradí, on se zlouhle na boku. Čiže já? Nedlal bych se na boku, ale spíš než bude to na boku. A co to je? Ko? Já jsem malý myšlivec. Čapko, myšlivečko. Kafe, ale? Kafe.